V pátek 2. března proběhla ve druhém patře litoměřické knihovny Karla Henka Máchy vernisáž výstavy obrázků ke knize dětských práv. Práce vznikly v rámci celorepublikové soutěže, při které děti kreslily, jak vnímají svá práva. Nejlepší díla byla zařazena do výstavy a převezena do Litoměřic, a to hlavně díky zastupitelstvu mládeže, které celou akci uspořádalo. Nebyly komplikace, protože už v loni jsme chtěli tu výstavu uspořádat, ale těch akcí bylo mnoho, takže jsme všechno dělali na poslední chvíli a nakonec to padlo, tak jsme letos začali mnohem dřív a podařilo se to, tak jsme rádi. Výstava bude užitečná jiným litoměřickým organizacím. Pro naši organizaci, což je Centrum pro náhradní rodinnou péči, je tato výstava zajímavá v tom, že pro děti, se kterými my spolupracujeme, se jich tyto práva přímo týkají. Třeba je tady krásný obrázek, že všechny děti mají právo na rodiče, což třeba pro děti v pěstounské péči je jedna ze stěžejních otázek. Takže snažíme se, budeme určitě moct využít ty obrázky, které tu jsou, i pro práci s našimi rodinami. Protože má výstava v Litoměřicích svou premiéru, chystá litoměřické zastupitelstvo mládeže její přesun i do dalších měst. To je teda premiéra, určitě by se to mělo konat i v jiných městech, zatím je v plánu Ústí nad Labem a Chomutov, tak nějak se zatím hovoří i o Kadani, teoreticky i Děčín, ale zatím jsou v plánu teda města Chomutov a Ústí nad Labem, protože tam už máme jakž takž vyřešený ty prostory. Takže zatím jsou to jen tyto dvě města a my teda doufáme, že to bude i v jiných městech. Určitě se přijďte podívat, myslím si, že je to krásná výstava, kde si můžete podívat do představivosti dětí, jak si oni sami představují dětská práva.